Představ si nedělní večeři s rodinou, všichni jedí tvůj oblíbený slavnostní dort, smějí se, užívají si okamžik a ty sedíš s talířem zeleného salátu a cítíš, jak v tobě roste hořkost a zlost. Neodmítáš jen dezert, odmítáš kousek společné radosti, normálního života. Díváš se na své děti a myslíš si, opravdu už nikdy nebudu moct s nimi sdílet tenhle prostý svátek. Zlobíš se na sebe, na svou nemoc, stydíš se za svou vadnost, ale dál mlčíš a dusíš se svým salátem. Jsem lékař. Slyšel jsem stovky takových příběhů a všechny mé pacienty s diabetem spojuje jedna společná tragédie. Cukr, silní, sebevědomí, lidé se mění v ty, kteří se bojí kousku chleba a žijí od injekce k injekci. Mají jedno společné. Nikdo jim neřekl pravdu včas. A pravda je taková, že mechanismus diabetu bylo možné zastavit už na začátku. Ale farmaceutické společnosti dělají všechno proto, aby se diabetici nikdy nedozvěděli, dokud nemoc nezačne požírat jejich orgány jeden po druhém. Protože jejich biznis je tvoje doživotní závislost na inzulínu a tabletách. Během několika minut ti vysvětlím, co je cukrovka ve skutečnosti a jak tento mechanismus jednoduše vypnout. A ano, dát si zákusek bez pocitu viny a strachu, to není fantazie. To je nová realita. Pokud se podíváš až do konce, farmaceutický průmysl investoval miliardy, aby se takové informace k lidem nikdy nedostaly. Nepřipadá ti zvláštní, že po tolika letech medicína stále nenašla způsob, jak cukrovku porazit navždy, i když řešení už existuje? Oni prostě nechtějí, abys o tom věděl, protože tak jednoduchá a dostupná metoda jim nepřinese žádný zisk. Nejoblíbenější prostředek proti cukrovce se objevil na trhu asi před 40 lety. Ale pokud příznaky nezmizí, proč se stále prodává? Vědci dostávají miliony za to, aby takové objevy skrývali. To, co řeknu dál, je 100% přírodní řešení, které nelze patentovat a na kterém se nikdo nemůže obohatit. Problém cukrovky je starý jako svět. A stejně tak dlouho nabízí medicína jeden a tentýž zastaralý scénář. Celoživotní tablety a injekce. Nejsi první, kdo trpí zvýšenou hladinou cukru, ale to, co teď uvidíš, je naprosto nové. Nikdo ti nikdy neřekl o skutečné příčině cukrovky. Říkali ti jen, že je to porucha metabolismu nebo špatná dědičnost. Ale tak to není. Je pro ně výhodné, abys v to věřil, abys dál kupoval tablety a inzulín plné vedlejších účinků. Bohatí tento recept už dávno znají a proto nemají problémy s cukrovkou. Jen nechtějí, aby se taková videa šířila jako virus. Protože vědí, pokud pravda vyjde najevo, prodeje farmaceutických společností se zhroutí. Všechno jsem se to dozvěděl díky svým zkušenostem biologa a výzkumníka. Teď se i ty můžeš zbavit problémů s cukrem, dokonce i ve spánku, bez ohledu na to, v jakém stadiu cukrovky se nacházíš. Toto video jsem mnohokrát zveřejnil na své stránce na Facebooku, ale pokaždé ho smazali. Děkuji vašemu týmu za to, že natáčíme tento rozhovor. Teď se o této metodě dozví mnohem více lidí. Během několika minut ti povím příběhy lidí, jejichž životy se změnily díky tomuto jednoduchému receptu. Zbavili se neustálého pocitu hladu a strachu z každého jídla a vrátili si radost ze života za méně než měsíc. Tento recept je tak silný, že působí na samotnou příčinu cukrovky. Nejenže dočasně snižuje cukr jako inzulín, ale znovu spouští tvůj systém regulace cukru v krvi. A tento účinek zůstává navždy, obracím se na diváky. Pokud trpíte neustálou žízní, slabostí a výkyvy cukru, nebo pokud vám už byla diagnostikována cukrovka, zastavte se a poslouchejte pozorně. Nejde o léky, operace, inzulín, diety ani drahé procedury. A co je nejdůležitější? Tato metoda je vhodná pro lidi v jakémkoliv stadiu cukrovky. Metoda je skutečně jednoduchá. Když děláš všechno podle pravidel, počítáš kalorie, pícháš si inzulín, ale cukr stejně skáče jako šílený. Už nevěříš, že by něco mohlo pomoci. A co víc, si nucen utrácet celé jmění za testovací proužky, léky a konzultace. To zasahuje do rozpočtu, nutí tě odpírat si i rodině radosti, vyvolává pocit viny. A to všechno jsou jen důsledky. To, co teď ukážu, může šokovat, ale diváci mají právo znát pravdu a změnit svůj život, dokud není příliš pozdě.
S největší pravděpodobností se naši diváci už s těmito příznaky setkali. Podle moderních údajů trpí každý 10. dospělý na světě cukrovkou a se započtením nediagnostikovaných případů je toto číslo skutečně děsivé. Jinými slovy, je to téměř nevyhnutelné. A věděl jsi, že vysoká hladina cukru pomalu ničí tvoje ledviny? Děje se to nenápadně, ale nevratně. Tento stav se nazývá diabetická nefropatie. V těžkých a pokročilých případech cukrovky může dojít k selhání ledvin. To se stává proto, že kvůli trvale vysokému cukru se cévy v ledvinách doslova skrystalizují cukrem a přestanou fungovat. V ledvinných klubíčkách, kde se má krev čistit, se kvůli vysokému cukru stěny cév slepují a propouštějí bílkoviny, které ledvinu zevnitř otravují. Poškození ledvin je zpočátku mikroskopické, ale pokud se proces nezastaví, mění se ve zjizvení a ledviny jednoduše selžou. V takových případech je nutná doživotní dialýza nebo transplantace darovaného orgánu spojená s vážnými riziky pro život. Ale bez ohledu na stadium nemoci je směs, o které teď budu mluvit, schopná působit přímo na samotný kořen problému a odstranit ho definitivně. Pacienti, se kterými pracuji, i v těch nejtěžších případech vyprávěli, že roky trpěli příznaky. Nedokázali ovládat svou chuť k jídlu, neustále cítili únavu a podrážděnost. Jejich život se proměnil v nekonečnou sérii bolestivých injekcí a neustálého strachu z jídla. Bohužel nevěděli o tomto přírodním receptu a brali jen tablety, píchali si injekce, které neodstraňují příčinu nemoci. Proto považuji za svou povinnost říct celou pravdu v tomto podcastu. Ale nejdřív si vysvětleme, jak funguje mechanismus cukrovky a odkud se tyto příznaky berou. Všechno začíná ve slinivce břišní a buňkách, které přestávají slyšet pokyny inzulínu. S věkem nebo kvůli nezdravému životnímu stylu tento systém selhává. Buňky hladoví a cukr se hromadí v krvi. Odtud začínají první problémy. Cítíš neustálou únavu a nevysvětlitelnou žízeň. Tomu se říká hyperglykemie. To znamená, že jsi právě jedl, ale tvoje buňky nedostaly energii. Cukr v krvi je, ale síla chybí. Právě tento paradox způsobuje hlavní příznaky. První. Neustálý hlad a chuť na sladké. To znamená, že chceš jíst častěji, zvlášť rychlé sacharidy. Pokud se ráno probouzíš a první, na co myslíš, nejsou plány na den, ale kolik cukru mi dnes ukáže glukometr. Není to normální. Nemoc by neměla řídit tvůj život. Pokud to už ovlivňuje kvalitu tvého života, zůstaň se mnou a ukážu ti, jak to vyřešit přímo z domova. Druhý příznak, výkyvy energie a podrážděnost. Proč k tomu dochází? Zdravé tělo udržuje stabilní hladinu cukru. Díky tomu máš vyrovnanou náladu a energii po celý den. Ale při cukrovce cukr jednou stoupne a pak zase klesne. Jeho funkce je narušena a ty se cítíš chvíli vyčerpaný, chvíli nervózní, což brání normálnímu fungování. A tento stav, pokud ho nevezmeš pod kontrolu, se bude jen zhoršovat. Proto vám důrazně doporučuji sledovat toto video až do konce. Je nutné odstranit inzulinovou rezistenci a umožnit buňkám znovu vstřebávat cukr. Pokud se to neudělá, vysoká hladina glukózy bude dál ničit vaše cévy zevnitř. V takovém případě trpí ledviny, oči a nervová zakončení v nohách. Komplikace se hromadí postupně, ale nevyhnutelně. Nejnebezpečnější z nich je diabetická noha, kdy kvůli poškození nervů a cév se malá ranka na noze může změnit v gangrénu. Tento stav vyžaduje ta nejagresivnější zásahy, jaké si lze představit až po amputaci. Upřímně si přeji, aby náš divák využil vše, co říkám v tomto videu a nikdy se nesetkal s děsivými následky pokročilé cukrovky. Vzorec, který teď představím, obsahuje složku, kterou lze najít po celé České republice, dokonce i v těch nejodlehlejších koutech země. Jeho síla spočívá v tom, že působí přímo na samotný kořen problému. A co když právě to, na rozdíl od tradičních léků, které jen dočasně snižují cukr, tento obnovuje činnost slinivky břišní a přirozeným způsobem normalizuje hladinu glukózy v krvi.
Lidé po celé Evropě už začali tuto metodu používat a během několika týdnů dokázali přestat s neustálými injekcemi inzulínu a získali zpět svou svobodu. Poslouchej pozorně. Od té doby, co to beru před spaním, se můj cukr úplně stabilizoval. Po jídle už nejsou ty nebezpečné výkyvy. Jsem nekonečně vděčný doktoru Petru Neužilovi. Jeho metoda mi vrátila kontrolu nad mým zdravím. Nikdy jsem nevěřil, že tak jednoduché řešení může všechno tak rychle změnit. Více než 15 let jsem trpěl cukrovkou. Po celou tu dobu jsem si píchal inzulín a bral tablety s hroznými vedlejšími účinky, jen abych nějak udržel cukr pod kontrolou. Ale tyto léky nikdy problém nevyřešily. To, co ukázal doktor Petr Neužil, bylo skutečným objevem. Teď si můžu dát kousek dortu na narozeninách, aniž bych se bál následků. Doporučuji všem podívat se na video doktora Petra Neužila. Více než 10 let jsem bojoval s cukrovkou. Příznaky se jen zhoršovaly. Musel jsem změnit svůj životní styl. Vždy jsem hledal odlehlá místa, kde bych si mohl změřit cukr a píchnout injekci. Smířil jsem se s myšlenkou, že už nikdy nebudu moci jíst svá oblíbená jídla, protože i jeden kousek chleba způsoboval nebezpečný nárůst cukru. Žádný z doporučených léků nepomáhal a vedlejší účinky jsem znal nazpaměť, včetně neustálé slabosti a závratí. Dokonce jsem si myslel, že se stanu přítěží pro rodinu. Potom moje žena viděla na internetu video, kde specialista mluvil o metodě, která se používá před spaním a dokáže obnovit zdravý metabolismus. Nejdřív jsem tomu nevěřil. Po tolika letech s tímto problémem, kdo by tomu věřil? Ale rozhodl jsem se to zkusit. Kvůli sobě, kvůli své ženě, kvůli životu, o kterém jsem vždy snil. A jsem velmi šťastný, že jsem to udělal. Funguje to. Teď mám cukr v normě a znovu si mohu užívat jídlo bez strachu. A to všechno díky videu doktora Petra Neužila. Mnozí z nás nejdřív zkoušeli různé tablety, inzulinové režimy, drahé procedury, ale brzy pochopili, že nic z toho nevrací schopnost těla přirozeně kontrolovat hladinu cukru. Ale přemýšlel si někdy nad tím, proč se cukrovka stala problémem každého 10. dospělého člověka. Řekl ti někdo, že skutečná příčina není v cukru, ale v oku neviditelném mechanismu na buněčné úrovni? Všechno se to odvíjí od jednoho procesu – glikace bílkovin. Tento jev je vědě známý už od 80. let, ale farmaceutické společnosti pečlivě skrývají jeho význam. Je zodpovědný za transport glukózy do buněk, pružnost cév a činnost slinivky břišní. Možná si teď kladeš otázku, jak může tento přirozený proces ničit tvoje zdraví. Vědci z Harvardu zjistili, že s věkem se glikované bílkoviny hromadí v buňkách a blokují inzulinové receptory. Ve stejné studii se uvádí, že pacienti, kteří snížili úroveň glikace, dokázali zcela přestat užívat metformin už po 3 měsících, protože právě glikované bílkoviny jsou hlavní příčinou inzulínové rezistence. Ale nebojte se. Nenavrhuji vám hladovět ani se vyčerpávat cvičením. Naopak, mým cílem je ukázat, jak lze přirozeným způsobem obnovit citlivost buněk. Vzorec, který teď představím, rozkládá glikované bílkoviny a podporuje postupné obnovení inzulinové citlivosti. Vědci po celém světě potvrzují účinnost tohoto vzorce a endokrinologové jej už doporučují svým pacientům. Jde o 100% přírodní řešení, které působí rychle a efektivně. Jsem si jistý, že jedna z jeho složek se právě teď nachází ve vaší kuchyni. Sám jsem ji roky používal při vaření, ale dovolte mi nejdřív se představit. Jmenuji se doktor Petr Neužil, jsem z České republiky a už více než 35 let se zabývám problémy metabolismu a endokrinologie. Od mládí jsem se zajímal o přirozené metody léčby. Proto jsem v roce 19
Set 87 získal kvalifikaci v oboru aplikované naturopatie na Lékařské univerzitě Karlově v Praze. Možná se teď ptáte, co je to aplikovaná naturopatie. Je to disciplína založená na přírodních řešeních a metodách, které pocházejí z přírody. Podrobně zkoumáme vedlejší účinky všech léků, které farmaceutické společnosti vnucují lidem s cukrovkou. A právě díky letům výzkumu a oddanosti této práci se zrodilo toto řešení. Chápu tvé zklamání. Pravděpodobně ti už řekli, je to chronické. Musíš se s tím smířit. Možná ti doporučili zapomenout na bílý chléb, těstoviny a sladké pečivo. Ale dnes ti nabízím úplně jinou cestu. Dost bylo víry v mýty. Dost bylo snášení vedlejších účinků. Dost bylo utrácení peněz za zbytečnou léčbu. Bez ohledu na věk a stadium, pokud budeš následovat mé doporučení, zaručuji ti, že tvoje tělo znovu začne řídit hladinu cukru samo. Můj lékař nevěřil svým očím, když jsem přišel na plánovanou kontrolu, moje výsledky byly v dokonalém stavu. Řekl, že takové hodnoty cukru jsou bez inzulínu nemožné. Vysvětlil jsem mu, co jsem udělal, a bylo to velmi jednoduché. Stačilo mi začít užívat přírodní prostředek před spaním a noc co noc se přirozené funkce těla obnovovaly. Oba moji bratři se vydali stejnou cestou. Teď také žijí bez neustálého měření glukózy a diet. Je to skutečné štěstí, vědět, že existují přírodní a účinné metody. Jinak bych musel zbytek života strávit v otroctví diabetu s neustálým strachem z komplikací. Všechno se změnilo poté, co jsem se podíval na video doktora Petra Neužila. Tisíceré díky za toto řešení. A pokud máš možnost, určitě se podívej na video až do konce. Většina lidí, které jsem doprovázel během léčby, byla zpočátku skeptická. Roky užívali léky, které ničily jejich zdraví a nevěřili v přírodní přístup. Vždycky jsem jim vysvětloval, že tyto léky jen dočasně snižují cukr, ale neobnovují schopnost těla řídit glukózu samo. Je to jako s nosními kapkami. Nakapeš je, dýchá se ti lépe, ale po několika hodinách se nos znovu ucpe. Pokud se neodstraní příčina, nebude žádné dlouhodobé zlepšení. Stejné je to i s cukrovkou. Rozdíl je v tom, že nosní kapky obvykle nespůsobují vedlejší účinky. Ale inzulín a metformín to jsou berle, které vytvářejí závislost a poškozují játra, ledviny a srdce. V roce 2013 provedla Evropská asociace endokrinologie studii za účasti 14 000 lidí trpících cukrovkou. Více než 62% z nich nadále trpělo nebezpečnými výkyvy cukru navzdory užívání léků. Tyto léky nejenže problém neřeší, ale ničí játra, ledviny a kardiovaskulární systém. Výsledkem je, že platíš obrovské peníze za dočasné snížení cukru, ale nemoc postupuje a riziko infarktu a mrtvice jen roste. Navíc se potýkáš s mnoha vedlejšími účinky. A to ještě není všechno. Podle studie, zveřejněné v časopise British Medical Journal, které se zúčastnilo 55 000 lidí s cukrovkou, užívání těchto léků zvyšuje riziko srdečního selhání o 43%. Teď chápeš, jak důležité je najít přírodní řešení, které je nejen účinné, ale i bezpečné a které nekrmí farmaceutický průmysl miliardami každý rok. Fakt, že sleduješ toto video, tě už staví o krok před většinu lidí trpících cukrovkou. Farmaceutický průmysl má zájem na tom, abys jejich tablety kupoval neustále. Jamatuješ například s nosními kapkami, úleva je dočasná a ty kupuješ znovu. Znovu se stáváš závislým. Je třeba zabránit, odstranit a obnovit. Dozvíš se o řešení založeném na jedné jednoduché složce. Pravděpodobně ji kupuješ pravidelně. Dokáže během několika týdnů vrátit tvé slinivce břišní její přirozenou funkci a natrvalo normalizovat hladinu cukru. Už nikdy nebudeš muset utrácet peníze za léky, které ničí tvé tělo, bez operací, bez bolestivých zákroků, po kterých může být kvůli křehkým cévám při cukrovce nutná transfuze krve. A bez doživotní závislosti na inzulínu, vyčerpávajících diet a neustálého strachu z komplikací. Chceš vědět, která složka může všechno změnit a zbavit tě tohoto utrpení? Jde o konopná semena, ale nedělej ukvapené závěry. Ukážu ti, v jaké formě konopí skutečně funguje a jak ho používáme v této směsi.
aby tě jednou provždy zbavila výkyvů cukru, neustálého hladu a vrátila ti energii pro plnohodnotný život. Pokud chceš znát pravdu, tvoji blízcí už si všimli, že ses přestal radovat z obyčejných věcí. Chybí jim tvoje energie a přítomnost ve společných chvílích. Každý člověk potřebuje cítit se úplný, ale když se objeví zdravotní problémy, životní síla slábne a radost pomalu vyhasíná. S touto metodou znovu získáš vnitřní harmonii, jistotu v zítřek a schopnost užívat si každý okamžik života. Během několika týdnů, stejně jako to už udělali stovky lidí po celé Evropě. Všechno, co ti říkali o nutnosti celoživotního užívání tablet, přísných dietách a nevyhnutelných komplikacích, to jsou mýty. Byly vymyšleny proto, abys dál kupoval drahé a zbytečné léky. Stále více vědců je přesvědčeno, že toto je nejúčinnější léčba cukrovky. Bez vedlejších účinků působí přímo na kořen problému, i když si cukrovkou trpěl mnoho let. Tento recept dokáže během několika týdnů stabilizovat hladinu cukru a vrátit ji na věkovou normu. Ale nezapomeň, směs je třeba užívat každý večer před spaním, aby působila zatímco spíš. Abys znovu mohl spát celou noc, aniž by se zbudil kvůli žízni nebo neklidu. Možná si teď kladeš otázku, jak může jednoduchý recept na bázi konopí být něčeho takového schopný. To, co řeknu dál, se může stát zlomovým okamžikem, který ti umožní navždy se rozloučit s inzulinovými jehlami a metforminem. Moji pacienti začali zařazovat tuto speciální směs do svého každodenního režimu, konkrétně před spaním, a jejich život se radikálně změnil. Takže pokud hledáš konečné řešení, potřebuješ jen trochu disciplíny pro tento proces. Nejde o samotné konopí, ale o olej ze semínek konopí. Výzkumníci z Princetonské univerzity dospěli k závěru, že jde o jeden z nejúčinnějších prostředků k obnovení přirozeného mechanismu regulace cukru v krvi. Navzdory své jednoduchosti prokázal konopný olej vynikající výsledky ve všech laboratorních testech. Během výzkumů prováděných v Institutu zdraví v Berlíně na klinice Charité zjistili proč. Obsahuje biologicky aktivní složky berberin a pyknogenol, které aktivují přirozenou schopnost buněk vstřebávat glukózu bez farmakologické zátěže. Dalším klíčovým faktorem je vysoký obsah chromu. Chrom je jedním z nejdůležitějších mikronutrientů pro kontrolu hladiny cukru v krvi. Nejenže zabraňuje prudkým výkyvům glukózy, ale také podporuje obnovení přirozené citlivosti buněk. V roce 2019 byla na Stanfordově univerzitě provedena studie s účastí více než 5000 pacientů s diabetem druhého typu. Bylo zjištěno, že všichni měli nízkou hladinu chromu v krvi a olej ze semínek konopí pomáhá tyto hladiny obnovit, přičemž přímo ovlivňuje metabolismus glukózy. Olej obsahuje unikátní polyfenoly, které blokují proces glykace bílkovin, hlavní příčinu poškození cév při cukrovce. Kromě toho je olej bohatý na esenciální mastné kyseliny, které snižují inzulinovou rezistenci a normalizují lipidový profil, a to vše bez vedlejších účinků. Díky svým metabolickým vlastnostem pomáhá stabilizovat hladinu cukru a normalizovat energetický metabolismus na buněčné úrovni. Všechno, co ti říkám, je výsledkem mnohaleté vědecké práce, výzkumu a analýz. Je to stělesnění nejnovějších úspěchů světové medicíny v boji proti cukrovce. Dnes lze s naprostou jistotou říci, že olej ze semínek konopí je ideálním řešením. Plně nahrazuje ta agresivní léčiva, která ti vnucují. Toto řešení je neuvěřitelně jednoduché a snadno se dá zařadit do každodenní rutiny. Pro mě jako pro specialistu je velkou radostí vidět tyto výsledky a nezklamu tě. Udělal jsem tento olej dostupným ve formě kapslí, což zvýšilo vstřebávání prospěšných látek v těle o 470%. A dnes pro tebe mám dárek. Ale nejdřív důležitá informace. Formule se neomezuje pouze na olej ze semínek konopí. Výzkumníci z Univerzity Johnse Hopkinse objevili mimořádně účinnou složku pro příznaky cukrovky. V rámci klinických laboratorních testů extrakt z květového pylu prokázal neuvěřitelně vysokou účinnost při obnově přirozeného mechanismu regulace cukru v krvi a úplné normalizaci metabolismu glukózy.
Slinivka břišní je klíčový orgán endokrinního systému, zodpovědný za regulaci hladiny glukózy v krvi. Jakékoliv narušení její funkce vede k vážným poruchám metabolismu a rozvoji cukrovky. Extrakt z květového pylu prokázal lepší výsledky než jakýkoliv lék na předpis, a to bez vedlejších účinků. Podporuje obnovení přirozené funkce slinivky břišní a normalizaci sacharidového metabolismu. Studie Univerzity Johnse Hopkinse z roku 2020 potvrdila, že extrakt z květového pylu obnovuje citlivost buněk na glukózu 4krát účinněji než metformin. V jiné studii 92% lidí s cukrovkou, kteří užívali extrakt z květového pylu a olej ze semínek konopí po dobu 12 týdnů, zcela normalizovalo hladinu cukru v krvi a citlivost jejich buněk na glukózu se zlepšila o 400%, a to bez vedlejších účinků. V obdobné studii provedené mezi lidmi staršími 70 let bylo zjištěno, že pravidelné užívání extraktu z květového pylu před spaním po dobu 12 týdnů zcela obnovilo přirozenou funkci slinivky břišní. Biochemická analýza krve ukázala, že hladina glikovaného hemoglobinu se vrátila k naprosté normě. Tyto výsledky mají zvláštní význam, protože právě chronicky zvýšená hladina cukru způsobuje poškození cév a nervů. Extrakt z květového pylu zcela znovu spouští mechanismus vstřebávání glukózy, působí přímo na tento proces. Svou účinností extrakt z květového pylu překonává všechny dosud existující medikamentózní metody. Upřímně řečeno, nikdy jsem nevěřil, že budu znovu moci žít bez neustálé kontroly cukru. Cukrovka zničila všechny aspekty mého života, dokonce i jednoduché radosti, jako jsou rodinné večeře. Člověk s cukrovkou neustále myslí na omezení a moje rodina roky sledovala, jak se vzdávám svých oblíbených jídel. Cítil jsem se bezmocný a podrážděný, protože jsem si nemohl užívat život spolu se svými blízkými. Ani v těch nejodvážnějších snech jsem si nedokázal představit, že náhodně zhlédnuté video nabídne řešení, které jsem hledal všechny ty roky. Teď jím bez strachu, probouzím se s normální hladinou cukru a jsem plný energie. A co je nejdůležitější, znovu si užívám každý okamžik se svou milovanou rodinou, bez neustálých myšlenek na nemoc. Z celého srdce za to děkuji, obrovská vděčnost. A říkám všem, kteří se potýkají s cukrovkou, nevzdávejte se. Řiďte se doporučeními doktora Petra Neužila a uvidíte, jak váš život znovu získá své jasné barvy. Naše formule spojuje dva nejsilnější ingredience pro obnovení přirozeného metabolismu glukózy. A poté, co jsme je otestovali a prokázali jejich účinnost, jsme podali žádost o schválení u EMA, Evropské agentury pro léčivé přípravky, a Evropské asociace endokrinologů, abychom mohli zahájit hromadnou výrobu. Díky bohu proces schválení proběhl rychle a bez překážek. S těmito dvěma důležitými certifikáty jsme směs nazvali Cannabis Oil. Je to první a jediné na světě 100% přírodní řešení na bázi oleje ze semínek konopí a extraktu z květového pylu. Naše formule umožňuje lidem s cukrovkou navždy zapomenout na výkyvy cukru a přísné diety a během několika dní obnovit přirozený mechanismus regulace glukózy v krvi. Cannabis Oil spojuje dvě nejúčinnější aktivní látky, které obnovují přirozený metabolismus glukózy. Formule eliminuje výkyvy cukru, neustálý pocit hladu, riziko komplikací a vrací tělu schopnost samostatně udržovat energetickou rovnováhu. Jde o čistý extrakt z oleje ze semínek konopí a koncentrovaný extrakt z květového pylu, vědecky prokázané ingredience, které obnovují citlivost buněk na inzulín. Tyto dvě přírodní účinné látky působí na samotný kořen problému a vracejí ti ten pocit pohodlí a svobody od problémů, po kterém ses tak stýskal. Cannabis Oil byl schválen v Evropské unii na konci roku 2024. Jeho složení bylo plně uznáno a podpořeno EMA. Vyzkoušej toto řešení, které jsi tak dlouho hledal. Spí jako dítě, vrať si energii mládí. Je to bezpečný, účinný prostředek bez vedlejších účinků, který už doporučují stovky lidí.
Formule Cannabis Oil byla navržena tak, aby byla maximálně jednoduchá na používání. Díky nové biotechnologii stačí pouze 1 kapsle před spaním. Všechno je promyšlené tak, abys dosáhl výsledků, které ti žádný lék nabídnout nemůže. Za celou svou kariéru jsem se nesetkal s formulí jednodušší a zároveň účinnější, protože všechno, co kupuješ v lékárnách, problém neřeší. Jen tě nutí brát stále víc léků s vedlejšími účinky a zbytečným utrácením peněz. S přibývajícími roky bude cukrovka postupovat, pokud nic neuděláš. To může vést k vážným komplikacím, jako je nefropatie, poškození ledvin, neuropatie, poškození nervů nebo nutnost chirurgických zákroků se závažnými riziky. Cannabis oil byl vytvořen, otestován a prokázal svou účinnost, aby nabídl řešení lidem každého věku. Nezáleží na tom, jestli se s tímto problémem potýkáš 5 nebo 20 let. S Cannabis Oil se můžeš zbavit těch nejvíce obtěžujících symptomů už od prvních dnů a tento proces bude pokračovat až do úplného zotavení. Už nebudeš potřebovat drahé léky ani inzulinové injekce. Nemluvě o neustálém strachu z komplikací a nutnosti složitých zákroků, jako jsou amputace nebo operace cév. Představ si ten nepohodlný pocit. Dnes se cukrovka šíří jako epidemie, ale farmaceutickým společnostem se nevyplatí, aby se taková řešení stala populárními. Kdyby mohli, prodávali by je tak draze, že by si je mohli dovolit jen ti nejbohatší. Většina lidí by dál užívala léky s vedlejšími účinky. Cannabis oil ti dává možnost žít naplno, aniž bys neustále myslel na hladinu cukru, zapomenout na výkyvy glukózy, riziko komplikací, problémy s cévami a poškození nervů. Pamatuj, co jsem říkal dříve. Tvoje tělo ti už pravděpodobně signalizovalo problém a právě teď je čas jednat. Možná si teď kladeš otázku, jak mohu získat cannabis oil. Představ si, že usedáš ke slavnostnímu stolu, vezmeš si kousek dortu a poprvé po mnoha letech si vychutnáváš ten okamžik bez strachu a pocitu viny, s jistotou, že tvůj cukr zůstane v normě. Rozluč se stresem a neustálým měřením cukru. Vezmi znovu kontrolu nad svým životem. Představ si, že i ve vyšším věku znovu cítíš příval energie a radosti ze života. Už nejsi vězněm své nemoci. Cannabis oil působí přirozeně. Obnovuje energetický metabolismus, protože chronická únava a apatie při cukrovce přímo souvisejí s poruchou vstřebávání glukózy. Takže se nediv, pokud už za pár dní pocítíš příval energie a kvalita tvého života se začne zlepšovat. Možná si teď říkáš, jak mohu konečně získat tyto revoluční kapsle Cannabis Oil a připojit se k tisícům lidí, kteří už převzali kontrolu nad svou cukrovkou a znovu našli radost ze života. Je to jednoduché. 1 kapsle Cannabis Oil před spaním. Po všech testech a dosažených výsledcích jsme si jisti, že Cannabis Oil změní tvůj život. Znovu začneš žít svobodně, bez neustálého strachu z komplikací. To je tvoje šance připojit se k tisícům lidí v České republice, kteří už obnovili přirozený metabolismus glukózy a získali zpět kontrolu nad svým životem, bez omezení a závislosti na lécích. Možná si teď kladeš otázku, kolik stojí Cannabis Oil. Každá kapka těchto kapslí obsahuje nejčistší a nejkoncentrovanější formu oleje ze semínek konopí a extraktu z květového pylu získaných z vysoce kvalitních surovin. Kdybychom je prodávali prostřednictvím farmaceutických společností, ani si nedokážu představit, kolik by stála 1 lahvička. Ale nechci, aby někdo opustil tuto stránku kvůli ceně, protože každý gram této formule tě může navždy zbavit všech problémů. A když už si se dostal až sem ve videu, bylo by nespravedlivé nutit tě platit například 4800 korun, i když tento prostředek ti daruje nový život. A těchto 4800 korun je nic ve srovnání s tím, kolik každý měsíc utrácíš za léky, které jen zmírňují příznaky, ale neřeší samotný problém. Nemluvě o neustálých návštěvách endokrinologa, drahých testech a riziku operací při rozvoji diabetických komplikací. Ale nebudeš muset zaplatit ani tolik, ani 4800 korun, ani dokonce polovinu.
Mým cílem je zpřístupnit toto řešení co největšímu počtu lidí, abychom společně mohli ukončit epidemii cukrovky. Ačkoliv vím, že farmaceutický průmysl udělá všechno proto, aby toto video vidělo co nejméně lidí. Na vlastní oči jsem viděl, jakými ponižujícími omezeními lidé kvůli cukrovce procházejí. Neustálé injekce, vzdání se oblíbeného jídla, strach z každého jídla, to není život. Takový život si nezasloužíš. Další cena, kterou jsme zvažovali, byla 1800 korun, ale i to se ukázalo jako příliš mnoho pro mnoho lidí, se kterými komunikuji na sociálních sítích. Proto jsem se rozhodl, že pouze dnes ti nabídnu jediné skutečně účinné řešení z České republiky proti cukrovce za pouhých 920 korun. Ale dovol mi dát ti radu. Pokud se opravdu chceš navždy zbavit cukrovky a ne jen dočasně potlačit příznaky, musíš projít celou kúrou, aby si tvé tělo obnovilo přirozenou schopnost regulovat hladinu cukru. Vložil jsem do toho celé své srdce i duši, abych nabídl to nejlepší řešení, které se nepodobá ničemu, co jsi kdy měl. Když se nad tím zamyslíš, toto řešení tě dokáže ochránit před nejzávažnějšími následky cukrovky, poškozením ledvin, ztrátou zraku a kardiovaskulárními komplikacemi. A zároveň tě chrání před vedlejšími účinky způsobenými léky na předpis. A to všechno jednoduše a účinně. 1 kapsle Cannabis Oil každý večer před spaním. Ale nezapomeň, tato speciální nabídka platí pouze dnes a jen pokud se zásoby nevyčerpají, zatímco sleduješ toto video. V takovém případě tlačítko nákupu automaticky zmizí a už nebude možné objednávku provést. Pokud je však tlačítko nákupu stále aktivní dole na stránce, můžeš tuto nabídku stále využít. A navíc nabízíme možnost platby po doručení objednávky. Nezapomeň, že jde o mimořádně účinnou, vědecky ověřenou formuli a aby bylo tvé rozhodnutí ještě snazší, převezmeme za tebe veškeré náklady na dopravu. Jednoduše zanech žádost pod tímto videem a my tě okamžitě kontaktujeme. Tato stránka je zcela bezpečná, používáme nejmodernější technologie ochrany dat. A nezapomeň, tohle je tvoje šance, možná jediná, znovu jíst bez strachu, zapomenout na neustálé měření cukru a vyhnout se rizikům, která cukrovka přináší. Objednávku můžeš provést hned teď. Zabere to jen pár sekund a je to zcela bezpečné. A už za několik dní bude Cannabis Oil doručen přímo k tobě domů. Ale musíš jednat teď, protože pokud tuto stránku opustíš, možná už nikdy neuvidíš tuto nabídku. Obrovské díky divákům, že sledovali prezentaci až do konce a věnovali jí svůj čas. Doufám, že jsem odpověděl na všechny otázky a že naši diváci jsou připraveni udělat nejdůležitější krok svého života. Krok, který vás zbaví vedlejších účinků léků a vyčerpávajících procedur, kterými prochází mnoho lidí s cukrovkou jen proto, že o tomto řešení nevědí. Připomínám, právě teď můžete získat nejúčinnější formuly pro kontrolu cukrovky za exkluzivní cenu a máte možnost normalizovat hladinu cukru pomocí pouze 1 kapsle před spaním. Těším se na vaše příběhy uzdravení s pomocí Cannabis Oil.